Víš, je to mistr řemesel, náš strojní Frankenstein. Brusky, nože na broucí, vždy záznaky předvádí. Ruce práce i piva má, každý den nese dílně své poklady ukrývá. Ať si kdo chce myslí své, to jsem zase já, vážná Čenka. Vážná Čenka. Vážná Čenka. Takže já vás zdravím, přátelé. Já jsem Drátěnka a toto je moje dílna. Já rozsvítím a v prvním úvodu jste si psali o videa s elektrikou, tak samozřejmě mám tu další věc na prozkoumávání a je to žárovka. Je to LED žárovka, která je na 230 V, 6,5 W a svítivost je 600 lumenů. Proč tu žárovku tady mám a co s ní budem dělat? Tu žárovku tady mám protože byla ve světle a když se rozsvítilo, tak ta žárovka měla snahu jako naskočit, nahodit, ale nějak se jí nechtělo. Když se zhaslo a po nějaký době se znova rozsvítilo, tak ta žárovka naskočila nebo taky nenaskočila. A já se schválně jdu podívat, co s tou žárovkou bylo, jestli tam praskla nějaká pojistka, jo, nebo co s ní mohlo být. A aby byste mě viděli, tak já tu kameru dám dolů, takhle hezky. Nějaký nastavit. Doufám, že mě vidíte. Já jí mám v tom GoPro obalu a takovej ten obraz je nějaký divný. Takže tady nám snad žádná kyselina nehrozí. Jo. Ale holýma rukama ji asi nerozlousknu. Tak, tady je hezký klobouček. A já z toho zkusím vytočit tady ty dva šroubky a podívat se dovnitř. To je divný. A ptali jste se v komentářích, jak jsem tady rozebíral tu kameru, proč ta kamera vybouchla, nebo nějak takhle jste tam řešili zrovna tohle téma, proč to vybouchlo, ta kamera. Ta kamera, vám řeknu, vybouchla z důvodu toho, že byla přetížená tou nabíječkou. Tu nabíječku jsem potom doma zapnul do mobilu. Ta nabíječka je v pořádku, tady nic není. Ale mobilu se nelíbilo, že do toho jde nějak moc proudu. Protože když jsem k tomu mobilu tu nabíječku připojil, tak mi to napsalo, napětí je příliš vysoké, nabíjení bylo zastaveno. Co jsem na to koukal jako z jara, protože v životě se mi nestalo, že by mi mobil tohle napsal.
A já teď nevím. Tady je nějaká... To je ta teplovodivá pasta. Co tady dělá v žárovce teplovodivá pasta? To chci vidět. To chci vidět, co dělá v žárovce teplovodivá pasta. Pochopím v počítači, ale v žárovce. To bude asi tím, no. To je chyba výroby, že jo. Kdybych to vyráběl já, že jo, tak to bude svítit ještě 100 let po mý smrti. Koukám, že ta žárovka je asi nerozebíratelná, co? Že k tomu bude potřeba jaksi trošku hrubšího násilí, no. Ale ta základovka vypadá jako dobře, jako ne, že by... Nevidím tady nic pečenýho, no, ale... Jo, tadyhle ten spoj. Nevypadá nějak, že by jako se netvářil, nebo tvářil, nebo já tomu nerozumím, ale... Já to chci rozebrat tak, abych se to mohlo znova složit. Třeba by šlo vyměnit jenom tu destičku, jo. Tak já tu žárovku schovám zpátky. A zkusím ji potom někdy někam připojit. Doufám, že jsem tam teda nic neutrhnul. A zkusíme se podívat tady po LED žárovce. A nebo to udělat ještě jinak. Tu žárovku celou rozebrat, sundat z toho tu patici a udělat z toho potom jednoduchý nějaký jiný světlo. Ale schválně ji někam zkusíme potom našroubovat. Do něčeho. Zkusím ji potom našroubovat do nějakého do nějakého světla. Kruci, já mám chromý ruce. No. Moje to asi žárovka na jedno rozebrání. Jak tak vidím. Takže z toho můžeme vytrhnout ty dráty a podívat se na tu základovku kompletně a tyhle šroubky můžeme skovat dáme do brejlí. A já ji zkusím vytáhnout. A já jsem to říkal, že je to tam připájený k tomu. Tady je nějaký kondík. No výborně, když ji máme venku, tak uděláme jednu věc, připojíme ji normálně na to. Na 220, normálně do zásuvky. No.
A tady ten kondenzátor tam můžeme zapíchnout takhle, ne? Tak. Děláme vysoce nebezpečnou věc. Já nevím, čím to mám zatížit, jako jo, nebo za co to chytit, nebo jak to tady prostě... No, ještě to strč takhle. Mám. Nevím. Tak jo, já to jdu zapnout. Tak co s tím je? Zkoušečku. Jo, on je kondenzátor. Haha. Kondenzátor, pryč s ním. Tak. Pryč od toho rukama, pryč. Tak jediný, co umí žárovka, tak to je vyhazovat pojistky. Ano. Sami jsme se o tom přesvědčili, vyhodilo to pojistky. No nic, no. Takže jo. Takže rozhodně neskoušejte, už to bylo na začátku upozornění, neskoušejte strkat takovýhle věci, když fakt nevíte, co děláte. Jo. Já sice neříkám, že jsem elektrikář, jo. Nebo nějaký mistr světa. Nevím v čem. Ale opravdu. Jo. To, že to vyhodí pojistky, neznamená, že vám se nic nestane. Jo. Že se nestalo nic mně, neznamená, že se nestane nic vám. Jo. Takže opatrně na pokusy s elektrikou. Opravdu, když už teda si chcete hrát na mistra montéra, teda, jo, když máte ruce nenechavý a chcete si hrát na mistra nějakého pokusitele, nebo já nevím, jak se takový člověk jmenuje, tak vždycky do toho drátu šťouchejte něčím nevodivým, třeba šroubovák, kleště. Ještě vás naučím jednu věc, kterou jsem tady dělal a já nevím, jestli ji vidíte. Když máte takhle základovou desku, tady ten spoj, ještě, jo, tak vždycky, a já jsem to udělal, a to mě naučil taky jeden youtuber, mám pocit, jestli to byl Amperák, Killeros, nebo Kuba 64, Kuba 64 to byl. Nebyl to Amperák ani Killeros, ale Kuba 64. A vybíjet kondenzátory, jo? To znamená, že já prvně na tu desku šahnu takhle něčím nevodivým. Jo? Takhle něčím. Jo? A jestliže se z toho ozve rána a zablejsklo se z toho, že nějaký kondenzátor tam byl ještě nabitej elektrikou. Pozor, kondenzátory se rádi nabíjejí elektrikou, tak bacha na to. Jo? Ne, že za to takhle čapneš a najednou tady bude svítit místo žárovky, jo? Bacha na to. Takže jo, takže já jdu nahodit pojistky a zase někdy u dalšího videa. S Drátěnkou v dílně. Zase čau. Ono to vyhodilo celý, všechno. Tenhle jistič do dílny spadnul.
Ale tahleta krabice, tahleta rozvodová skříň nesvítí. To mě... Ono to vypadlo v tomhle hlavním.